V tomhle videu vám ukážu tank Ashigaru a jeho silné a slabé stránky. Je to nový tank z montovny, který jsem si rozhodl pořídit, protože jsem měl nadbytek zdrojů a říkal jsem si, co s nima. Nicméně, opravdu ten tank získal svým brutálním dělem, ale bohužel není vůbec verzatilní, co se týče map. Ale má skvělou kamufláž, je to skoro na hodnotách jako DBVčko. Co mi na něm vadí, tak je malá maximálka, která má pouze 14 km, což z něho dělá takové pomalé metko, které by chtělo být rychle na pozicích, ale kvůli té maximálce prostě nemůže. To znamená, že když se chci někde rychle dostat, tak si mě Ares třeba odchytí velice snadno. Opravdu se jedná o tank se specifickým playstylem, který nemá pancíř, ani moc rychlost, ale za to skvělé dělo. Ty hry, které s ním mám, jsou jako horská dráha. Jednou nastřelím 8000 a někdy zase 500. Jako povede se mi buď s ním taková hra, a nebo taky taková. V první hře se nacházíme na mapě Studánky, kde se rozhodnu jet na takovou metkovskou pozici a to je hrát doleva. Protože kempit se mi nechce, to mě jako nebaví, ještě zkusím využít tu pohyblivost toho Ashigaru, doprava taky nepojedu, takže jediná možnost bývá jet doleva. Vlevo zkusím využít rychlé akcelerace, dobrého děla, dobrého maskování, a zkusíme tam nějak potrapit ty nepřátele. Hnedka tady vidíme krásné odchycení Peacekeepera. Talking like 6 years, why you writing me now? I just turned 100K down just to keep the brand looking right now. I ain't bragging about the money, I'm just saying I ain't controlled by the bank account or the bank amounts. I'm a businessman, but don't touch my money, I don't play around. Lights out when the mic's out, but they hit the West Coast, hype crowd. Viděl jsem, že je na story hodně, tak jsem to chtěl rychle pušnout a využít příležitosti a naštěstí jsem tady ještě k tomu odchytil BZTčko. A vidím, že ta bitva opravdu jako má turbo tempo, takže to snažím využívat a snažím se prostě pušovat dál a dál. Snažím se zde najít nějaké sideshoty, ale bohužel se mi to nepodaří. Pretty nice dream, but you better get a real job. No way. Yeah, I live what you dreaming. I could do this while I'm sleeping. I ain't the type that'll bring up your name for nothing, but please don't give me a reason. I'm on the edge now. I ain't playing with you. Never really been a fan of taking pictures. I'm just being honest. Yeah, I'll take it with your show selling now. Better get your tickets out. Tady jako krásné rany na to Ashigaru. Tady jde vidět ta přesnost toho děla, když se tomu chce. Jo, ale i tak to někdy umí trolit, takže není na to 100% spoleh, ale to dělo je fakt jako bomba. Takže 6000 damage, ale všiml jsem si tady Mause, který je na openu, to znamená, že využiju svého DPMka a tady můžete vidět to DPM v praxi. A tímto Mause to skončilo, už se jim bohužel nepodařilo tady odchytit žádný tank. Ale i tak, 8000 damage, velmi úspěšná hra. Tady jsou ty statíky a můžeme se přesunout na další. Předtím, než ukážu druhou hru, bych vás moc poprosil o odběr, který by takto malému kanálu opravdu pomohl. Díky moc a můžeme pokračovat. V druhé hře jsme na Lakeville a v této hře se vám pokusím ukázat nebo demonstrovat sílu toho tanku, když na vás ty enematské tanky najíždějí a vy musíte bránit a jich fakt moc a máte čas, tak to dělo nechat zpívat, jo? Nejdřív, co udělám, tak jedu tady k heavinám.
Ale jak jsem říkal, tak jsem si všiml, že enemácké tanky nás začínají pušovat z města. To znamená, že jsem se rychle přesunul, abych měl tady krásné rány, ne? Tady zas a znova můžete vidět tu perfektní přesnost. Jediná nevýhoda toho děla je, že se docela dost rozměřuje, ale kvůli rychlému aimtimeu se zase rychle stáhne. Ale bohužel ke konci to byla asi chyba a vyjel jsem na to BZ-ko strašně agresivně a bohužel mě za to potrestali. Ale nedá se nic dělat. V poslední bitvě na Himmelsdorfu vám chci prezentovat to, že i to Ashigaru se dá hrát na těch městských mapách a v těch rychlých hrách. Z začátku jezdím tady do tohoto okýnka, protože mi přijde, že když využiju to kamo a ten dohled tady tohoto tanku, tak si můžu odchytit nějaké nepřátele naproti. Vlastně tady ještě čekám, vyhlížím, co se kde bude dít, tak nějak si mapuju vlastně, kde ten tým hraje, jak náš, tak jejich. Ale po nějaké době se rozhodnu, že odsud odjedu, protože už tady nebude moc toho, co dělat. Tady zkouším ještě ránu na to Ashigaru, ale bohužel se mi nepovedla. Teďka jsem si všiml, že Ashigaru jede doprava, takže jsem mu tady dal ránu, která vyšla, ale nejsem úplně spokojený tady s tou pozicí, jo? Protože vidím, že hodně lidí hraje na kopci, takže se tam zkusím přesunout tady na tuto pozici, kde na ten kopec jde krásně vidět. Tady furt jako hledám, tady to krokodilo, ono je to takový složitý, protože vy nemáte pancíř a jakmile se spotnete, tak kvůli těm Aresům jako fakt musíte to hrát opatrně, jo. Takže tady krokodilo končí, tady opět prostě krásná přesnost toho děla, to je fakt jako bomba, to je úplně, je to fakt pohlazení po duši. No, ale tady jsem si všiml Ashigaru. Takže jsem si nabil héčka a podívejte se, co se mu stane za tak krátkou dobu s těma héčkama. To DPMko vystřelí úplně neskutečně a já mu prakticky za necelých 10 vteřin dám 1650 damage. Ale hnedka musím zajet, protože mě vidí z toho kopce, ale vracím jim rány zpátky. Čekám ještě, jestli vyjede, no, vyjel znova chlapec, tak to jako udělal zásadní chybu. Možná tady toho ještě, i tady toho, takže tady opět neskutečný reload prostě v praxi, jako to je... Je to fakt, ten tank je prostě... Buď máte neskutečné hry, nebo fakt jako otřesné hry, no. Tady do E4 netušila vůbec z jaké strany to na ní přišlo. A teďka objekt, jo. Mám nějakých pocit 12 HPček a nabíjí podobnou rychlostí jako já, akorát že já mám o 50 větší alfu, takže s objektem si taky poradíme. A teďka už ta IS-4 jako, to je něco zkouší, ale bohužel. No a teďka Ares ještě nakonec. A možná se mi ještě tady podaří odchytit toho Leoparda. Jo. Takže 6100 damage viditelných, ale my se ještě můžeme podívat na ty statíky. Takže Emečko
6500 damage, padla do toho Ashigaru tam ta jedna slepice, takže si myslím, že mise byla úspěšná. Tohle bude z tohoto videa všechno. Já vám moc děkuju za sledování, doufám, že jste si to video užili. Budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, kterou mi dáváte, protože přece jenom furt to není moc videí, co mám na kanále a ještě se vám hodně co učit, takže si toho budu moc vážit. Taky doufám, že mi dáte nějaký like, odběr, sdílení, ať se to video dostane k co nejvíce lidem. A jo, to už bude ode mě všechno a zase u dalšího videa se mějte, tak čus.